polovině ledna dostala městská policie v Krupce hned 3 nová vozidla. Modernizací a rozšířením autoparku se tak město postaralo o zlepšení podmínek náročné služby městské policie. 2 osobní vozidla budou využívána k hlídkové a terénní službě a díky svému provedení si lépe poradí s často složitými podmínkami na komunikacích v podhorských a horských částech města, hlavně pak v zimě. Nový auta, které jsme dneska obdrželi, jsou vybavený navíc přenosným defibrilátorem, který používáme k záchraně lidských životů. Navíc je auto vybaveno balistickou ochranou pro strážníky, jako je neprůstřelná vesta. Počítáme s tím, že ji dovybavíme i helmou balistickou, tak aby ten strážník byl v případě potřeby nasazený i proti střelné zbraně, nebo měl ochranu na střelnou zbraň. Dále je vozidlo vybaveno GPS systémem, který je propojený se záchrannou službou Ústeckého kraje, kde na mapových podkladech vlastně ten dispečink vidí, kde to auto je v pohybu a může díky tomu poslat tu hlídku kamkoliv, nejenom na území města Krupky. Nový Volkswagen Transporter bude sloužit pro časté zásahy při odchytu a převozu psů a dalších zvířat. Ve vozidlech nechybí moderní komunikační a resuscitační technika, díky níž se již mnohokrát v minulosti podařilo zachránit život. Městská policie Krupka je jednou ze 4 nejlépe hodnocených městských policií v Ústeckém kraji. Přibyli jsme řadu ocenění, především od záchranné služby Ústeckého kraje, kdy právě naši kluci mají největší počet zachráněných životů nebo minimálně aspoň pokusů o jejich záchranu. A je to jedna z věcí, kterou my se můžeme chlubit, protože myslím si, že nejenom měření rychlosti, ale především ochrana osob a záchrana osob je jednou z hlavním gro městských policií. Zvolili jsme Suzuki Vitaru právě proto, že to je pro nás asi nejlepší cena a výkon. Potřebovali jsme 4-kolku, protože v Krupce je řada zásahů právě na horách, takže aby se tam měšťáci bezpečně dostali a hlavně rychle. Uvidíme, jak se osvědčí, a myslím si, že možná budeme v tomto směru průkopníky, protože se další budou inspirovat.